Dobrovolní hasiči Spoličné získali cenu Salvátor v kategorii hasič za obětavost a hrdinství, které prokázali při loňských květnových záplavách. Vnímáme ji tak, že nás to popichne k dalšímu výkonům, k dalšímu pomáhání lidem v nouzi. Nejprve dobrovolní hasiči pomáhali stavět protipovodňové hráze, potom zachraňovali životy a majetek místních obyvatel. Během záplav měli nejvíce zásahů v celém Zlínském kraji. Stalo se, že se vylela ta Rožnovská Bečva, zatopila tady sklepy domů, tak jsme čerpali ty vodu z těch sklepů. O dramatické situace nebyla nouze. Hasiči například převáželi ženu, kterou v nemocnici čekala náročná operace. Sanitka už po zaplavené silnici nemohla projet. Když už byla ta voda opravdu hluboká, tak to bylo mi sama nepříjemné, pochopitelně, že člověk na to není zvyklý, na také množství vody, že ale jinak nějaké následky to na nás nezanechává. Jsme ochotní pomáhat dále. Jsou zkušení, odvážní a připravení jít do akce znovu, kdykoliv bude potřeba. A neplatí to jen o dobrovolných hasičích Spoličné. V posledních letech už jsme těch záplav zažili mnoho tady, tak už je to vlastně každý rok se to opakuje, ty záplavy, takže už jsme na to nejvíce méně zvyklí, ale už máme ty postupy různé na to nějak vypracované.